Pokud tedy chci tisknout z paměťového zařízení, vyberu si patřičnou položku, tisk z paměťového zařízení, vyberu si dané paměťové zařízení, v našem případě SD karta. Pokud na zařízení mám nahrané soubory ve formátu JPEG nebo PDF, je možnost tedy zvolit přímo daný soubor. V našem případě máme na zařízení uložený obrázek JPEG. S tiskem patřičného souboru zvolím, že ji chci vytisknout a před samotným tiskem mohu ještě nastavit vlastnosti toho tisku. Dostávám se na jinou obrazovku, kde si mohu zase zvolit, na jaký formát budu daný obrázek tisknout, přizpůsobení formátu toho obrázku tomu výstupu, anebo eventuálně zvolím plnou velikost a zvolím si, zda budu tisknout černobíle nebo plnobarevně, eventuálně možnost ještě zvolení nějakých dokončování, čili stohování, třídění těch výstupů a ještě je možnost upravit kvalitu tisku, normální a jemný tisk. Jakmile mám navoleny vlastnosti samotného tisku, potvrdím klávesou OK a mohu spustit tisk.